Od září tohoto roku se v Praze spustí zkušební víkendový provoz metra se zkrácenými intervaly. Důvodem jsou přeplněné vagóny, které nestačí odbavovat cestující. Dlouhodobě zaznamenáváme kapacitní problémy právě o víkendech. Jednak trvale roste poptávka po cestování Pražanů, ale i turistů. Takže už třeba linka C přestává v některých obdobích stačit. Intervaly se nově zkrátí na téměř polovinu původního času. Zejména na lince C, která je nejvytíženější a kde by ten interval měl klesnout až na 5 minut z dnešních 7,5. Další v pořadí je linka B, která by měla jezdit po 6 minutách o víkendu a na lince A bychom chtěli zkrátit intervaly alespoň v neděli dopoledne, kdy je interval 10-minutový. Podle vedení hlavního města by zkrácení intervalu metra mělo přinést nejen odlehčení linek, ale i automobilové dopravě. Aby se ukázalo, zda to za prvé přiláká více cestujících, což je hlavní pro nás, aby více lidí jezdilo i o víkendu MHD, aby se navykli, že víkend nerovná se auto, ale opravdu MHD i o víkendu. A za druhé, zda to uleví těm především tomu metru C a některým částem dne na metru B, kde to je opravdu nejhorší. Předpokládáme, že rozsah provozu metra bude zachován stejně jako dnes, protože jsme výrazně posílili noční povrchovou dopravu. Pokud zkušební provoz metra splní očekávání, bude platit od příštího roku. Odhad zatím počítá s nárůstem nákladu o 90 milionů korun ročně. David Vilček, Televize Praha.